Ahoj, děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 3, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. Jaký příklad je zde znázorněn? 43 plus 2. Je to tak? 43, tady plus 2. 1, 2, rovná se 45. Ale když se na to zadívám opravdu pozorně, tak tady vidím příklad 3 plus 2. To jsem se učil, kdysi dávno, v první třídě. Ale já tady nemám už tohle, to bych zapomněl na tyhle ty čtyři celé desítky. Takže je tady 43 plus 2. 3 plus 2 to bylo 5. 43 plus 2 je 45. Aha, že by mi pomohl příklad z první třídy. 43 plus 4. Ano, zase zde vidím 3 plus 4. 3 plus 4. To se rovná 7.

Přesvědčíme se. 53, 4, 5, 6, 7. Výborně, 57. Vypočítali jsme to správně. Tak. Myslím, že jsme založili na to, aby jsme to pochopili, tak to zkusíme na číselné ose. 41 plus 3 plus na číselné ose musí mít doprava. 1, 2, 3, 44. Ano, když si tohle zakryjete, 1 plus 3 rovná se 4, čtyři. 41 plus 3 rovná se 44. Čtyři. Tak, 48 plus 1 je jednoduchý, to už máte, jasný, 49. Čtyřicet 41 čtyřicet jedna plus 1, jedna. 42. Tak, 43 plus 4, tak, to by mohlo dělat problémy, ale vy to víte. 47. 3 plus 4, to je z první třídy 7. 43 plus 4 rovná se 47. Rozumíme? Tak, fajn. Podíváme se na cvičeníčko další. Tak, jsem sám, tak hra pro jednoho hráče. 43 plus 3. Hledáme výsledek. 46 co tady má výsledek 39? Jaký příklad má součet 39? Hned ten vedle, vy si říkáte, jak to, že to neviděl, že jo? 56, tak hledáme 56, výsledek, příklad je zde. Tak a trošku zrychlíme. 22 plus 4, 26, 53 plus 3? 56. 35 plus 2? 37. Tak, výsledek, součet, je to sčítání 58. 51 plus 7. 44 plus 5. 49. 44 plus 2, tak to už vidím tady, že je 48. A tohle odpovídá. Tak, fajn. Takže jsme udělali tohle. No, já si myslím, že sčítat v různých desítkách umíte, tak se pustit do práce.